Takže zdravím teď všechny lidi na kanále Val Rivals. Teď budeme vlastně s kamarádem, jo, takže budeme natáčet prostě Rivals po dlouhé době. Máro, pozdrav. Jo, lidi. Takže čus, jako. Hele, mohli bychom tě invite, no počkej, ty jsi tady, že jo? Ne, to nejseš ty, počkej, tady. Nice, pojď. Já jsem tě invitenul, tak se připoj. Jo. Dáme duíčka, ne? Krásný, hezky dua. Nevím na to. Pojďme dua, kámo. Jako dlouho jsme to lidi fakt nehráli, takže jako... Když tak sorry. 1v1, ale budeme mít stejný loadout. Tak jo, no. Na konci videa budeme mít pro vás takovýhle překvapení. Ukáž první hru, hezký. Hej Máro, co vyberám? Můžeme vybrat... Station. Mám chuť na Station. Ukáž, jo, kámo, to je dobrá mapa, ale náhodou. No ale proti nám je zrovna jakoby borec. Jako Splash Tady je na mobilu. úplně nejlíbenější mapa, ale tak zkusíme to nějak dát. Já bych to nějak dám, kámo, koukni se na jejich levely. Jako ty borci nemají úplně největší level teda. Ale jdeme na mobilu, ale to má zase malý level. Minus další pada. Jo, jsme málo. Jo, tak to fakt, to jsou fakt určitě dobrý hráči. Tak si to asi dáme. No to dáme 100 pro. Dobrý. Deadka. Nice. Jako fakt dlouho jsme to jako nehráli, takže jako... Já nevím, no. Košte se. Oni bezpečně na stranu tady někam. Jo, 100 pada. Dobře, a kde je ten druhý? Ne. Tady. Nice. Ostali bomby. Ale ani to AR není zase tak špatný, jak jsem si všiml. No, kámo, on je docela dobrý, jako. To je začátečnická zbraň, ale víš co, já si vždycky beru třeba sniperku. On si vezmu třeba ještě handgunu, kámo, protože ona je dobrá. 100 pada. Dat. Okay, no scope, minus pada. Dat. Kámo. Dostávaj. Ukáž, že ten jeden borec to začal hrát. Necháš mě, aby jsem dal eliminaci, já mám právě tady. Jo, pojď. Pojď, dej se. A to úplně láka, abych mu dal headku. Kámo. Já mu trošku uberu. Trošku jsem mu bral, má hrozně málo. Jo, takže on mě nožem za 100 padem nedal. Nevím, no. Dobrý, co to je za aim ten, kámo? Za můj aim, co to je? Dat. Tudák. Měl bych, ale prostě on se hejbe, kámo. Pozor. Nice, kámo, to byly reflexy. Ty vole. To byly dobrý reflexy, kámo. Jako teď nás docela jako ohrozili, takže asi úplně nevím, no. 100 pada do headky. Minus pada. Jo, máš. OK, první hra za náma, lidi. Jako, trošku jsme vyšli ze cviku. Jako, vyšli jsme trošku ze cviku, ale... Furt je to takový to dobrý, no. Podáme dua zase. Takový dobrý starý dua. Kámo, jo. Tady ta hra mi tak chyběla, kámo. Jsme to jako fakt lidi, kámo, třeba 2 měsíce nezapli, jo, takže... Se furt divím, že to docela trošku umím, Okay. Já bych dal asi ty, ne? Dox. Já dám Doxy. To je dobrá snajpěcí mapa. OK, dáme Doxy. No, až dáme.
Aha, GG. A prostě dám doxy, až budu hrát. Ok, už se teleportujeme, dobrý. Komu se na to neskazí, dobrý, jo, je to dobrý. Takže doxy, jo, dox. Máme dox. Nice. A budu snipit, kámo, hodně, jako ta sniperka je fakt dobrá hra. Teda co jmenuji, hra, ta zbraň. Dox. Yes. Yes. To je jedna z map, kámo, která mě fakt baví. Byl zase na kontroleru, takže bude mít jako menší assist, ale to měl bychom dát, pokud... Jo, to dáme asi nějak. No tak on má 7 level, že jo, tak to jako... Úplně není nejvíc, no. A ten Tak jeho kamarád ty je zase na počítači, takže ten by nemusel mít ten špatnější. Jo, no, Pada takže minus. ten borec není vůbec dobrý. No, dostal pada ode mě. Kde je ten druhý, kde se schovává? Dát? Toho dáš. Nice, dát. Dobře. Ok, dostali bomby, jo. Není vůbec špatný, kámo, dobrý. Jako ten borec, co je na kompu, jako není úplně jako špatný, no. Horší, ale jako není zase tak dobré. 100 jsem mu dal. Nice. Já prostě netrefil, jsem levej, kámo. On má zase málo. Minus padá. Dát? Dobrý, už jsem zpět, kámo, dobrý. Už jdu na to, už jdu. Jsem si doběhl udělat pití. O, 100 padá. Tak to prosím. Nice, dobrý, já už mám splněný ty elimination, takže dobrý. To nějak bude. Kámo, jak mám dostat docela do headky hezky. Bude to level. No nic. Dobrá. GG, bez duchu. Erko dostal 100 para. Pointa je, že nejsme ani zase tak dobrý a po dlouhé době se vracíme. A jakoby už jsme takový rozehřátí, nejsme vůbec špatný, hele. Že jo. A furt kámo jako, no takový ten skille s tou. Já mám třeba mega dobrý scope, že na to hitování. No. Já jdu za ním. Jo kámo. Bože tu katanu, že jo, kámo, taková podělaná zbraň. Jo, to má fakt málo. Nice. Chudá. Teď konc. Bychom mohli dát závěrku, Marečku. 1v1, že by? Tak jo. Tak počkej, dáme tu hub. Yes. Hezky pojďme 1v1, kámo. Kde je z nás lepší, to by mě zajímalo. Ale ty máš ten horší účet, že jo? No, tak musíš mít stejný věc jako já. Jo, tak počkej, pojď. Mám. To bude kámo zajímavý, to mě zajímá, počkej. Vyber si normálně nějaký takový co... To dáme arénu nebo zkusíme doxy. No, tak jo. Dáme doxíky. A tak počkej. dej si AR-ko, pistolku, ty ruce a granát. Ok. Takže assault rifle, handgunu, ty ruce a potom, víš co. Hej. To tak to vůbec nejsi špatný. Get out my head. Marečku. Ok. Kam ten granát je fakt dobrý.
Já jsem tě slyšel. Jdem na to, Marečku. 2-0, počkej. Já nevím, jak jsem tohle všechno myslel. Mara, kámo, víš, kolik jsem měl? Já jsem měl třeba 15 HPček. Break. Nice. Dobrý. Marečku. OK, takže... Hej, dáme znovu a teď dáme arénu, ok? Jsi znovu, jo? Jo. Tak jo, no. Dáme znovu. Dáme Co dáme? Arénu, no. Jo. OK, no. Takže říct, Assault Rifle. Jo. Já vím. A granát. Ty vado, ty nějak jedeš. A teď ty zbraně jsou dobrý, kámo. Ne. Marečku. Nice, kámo. Takže teď mi došlo vlastně, že jakoby, tady ty zbraně mi jdou fakt líp, kámo. Yes, kámo, já jsem měl 35 HP. Kámo. Nevá, kámo. Minus. Tak teď jsem to pro... Místo secha. Kámo. Tak co jo, nic. Tak já zkusím naposledy. No jasný, tak já jsem zkusil jinou taktiku a celý jsem to taky zase udělal. Prostě jedna V1, no, kamaráda. Kámo, ta handguna je dobrá. Pomoc! Kde pak seš, Marečku? Kámo. Takže lidi, pro tohle by to bylo asi všechno, jo, takže... Teď jsme si dali 1v1 a uvidíme v příštím videu, kdo z nás teda bude lepší. Tak zdravím, čus.